A už vyráží. Semifinále mistrovství světa v sezóně 2024 tady v Liptovském Mikuláši právě začíná. Včera jsme viděli v této kategorii bojovat juniory, no a tam se stal mistrem světa Žiga Lin Hočevar, který předvedl fantastický výkon a myslím si, že to je také čas, ke kterému se budeme upínat. Žiga Lin zajel ve finále 92-45. No a protože to je kanoista světových kvalit, myslím si, že to je čas, který rozhodně bude platit i v 23 jako postupový, tak uvidíme, jakého nakonec dosáhne času Joshua Borník, což je vlastně reprezentační kolega Žiga Lin Hočevara. So now we are watching first panel of the semifinal of C1 man under 23 category. Two touches on his way, gates 10 and 11. Joshua Borník from Slovenia, he is now in the gate number 13. And this part is one of the hardest on the course. Upstream gate 14 looks better now and he's heading into the gate number 15. Still two touches, gates 10 and 11. There is no split time, of course, because he's the first competitor of the competition. So a very bottom part, upstream gate number 18 and upstream gate number 20, but there was a little mistake, but he managed it. Trošičku tam škobrtnul a s tím levým náklonem to přehnal, takže dojel do té protivodné branky 18, trošku níž, na té 20 to také není úplně optimální. Ten čas bude přes 100 vteřin, no a to znamená, že slovenský reprezentant určitě nebude spokojený s výkonem. 105-93 první čas, troufám si tvrdit,